Aloha! Takže, po dlouhé době, opravdu po dlouhé době, je tady další video a rozhodl jsem se tak nějak se vás zeptat, pokud byste chtěli sérii ještě jednu ze Stalker Call of Pripyat. A jak můžete vidět s Misery modem, kdo ho nezná a rád má Stalkera, a nebaví ho, jak je to jednoduchý, rozhodně si ho stáhněte, rozhodně si to vyzkoušejte a uvidíte sami, že konečně ten Stalker je tak, jak jsme si ho všichni přáli, nebo tedy aspoň já. Protože nic jednoduchýho to není, rozhodně ne ze začátku. Ale kdo se tak nějak v tom Stalkerovi pohybuje a má v tom už vyšlapanou cestičku, určitě to bude pro něj krásné zpetření, než to hrát furt a furt a furt. Od začátku a dokola, dokola, dokola. Tento mod upravuje, dalo by se říct, 80% věcí, co je v té hře. Krom příběhu. Příběh je stále stejný, ale rozhodně vám ho to zpestří. O, hodně vám ho zpestří. Protože, jo, uvidíte sami za chvilku, až vyjedu z toho, až vyjedu z menu, tohle zatím, takhle to menu uvidíte. Tady klasicky je to trošičku upravený, jo, máte to tady vlastně nastavený všechno, sound, jasný, tady si to nastavíte všechno. Rozhodně potom, po okamžitém stáhnutí a budete to chtít hrát, tak si vypněte hardcore AI AIM, protože automatický zaměřování aimbotu nechcete. Ty AIčka jsou už takhle dost těžký na začátku. A rozhodně nechcete, aby měli ještě aimboty, takže to si rozhodně vypněte, budete spokojený. No a control, to je všechno stejný. Tak jo, proč jsem se rozhodl vůbec tady tohle ukazovat? Protože se mi to hodně líbí s tímhle modem. A chtěl bych vám to ukázat, tak nějak představit, jestli z toho mám třeba udělat sérii další ze Stalkera, samozřejmě s modem. A jestli by se vám to líbilo, nebo jestli se na to mám vyprdnout a radši točit něco jiného. Samozřejmě série a točení. Něco k tomu, furt se opakuju, ten čas není. A když je, tak rozhodně ne na natáčení. Takže, prostě videa u mě budou svátečně, dalo by se říct. Jo, protože hold... Já nevím, vysvětlovat to furt nemá smysl, protože polovina lidí to stejně nechápe, takže to je jedno. A prostě u mě videa budou svátečně, ale pokouším se udělat v tom smyslu, aby za něco stály. Takže mě jenom takhle napadlo, protože tenhle mod by byl doporučen, že ho mám vyzkoušet a že by nebylo špatný ho vyzkoušet natáčet, protože jsem svým způsobem, co jsem tak nějak koukal a slyšel, tak s tímhle s tím modem jsem asi jediný český let's player, kdo ho natáčí. Toč jako nějak extra jsem nehledal český let's play na Stalkera Misery mod. Možná někdo takový je, opravdu já nevím, jenom to jsem slyšel od známých, že prostě ještě neviděli takhle nikoho, kdo by natáčel Misery mod. Pokud se někdo kouká natáčel, tak se tím omlouvám, ale opravdu v tomhle nejsem zasvěcen. Takže jenom tím líp, ukázat světu trošku lepší stránku Stalkera. Co tady jde dělat oproti normálnímu Stalkerovi? No... Tak, je to v skutku hodně, tak začneme asi tím nejdůležitějším. Rozhodně třeba můžete ze zvířat, když potkáte zvíře, to vám za chvilku ukážu, protože shodou okolností jsem v Janově a přede mnou je pár pseudopsíků. Takže z nich můžete získat různé maso, oko, nohy, končetiny, a to ze všech potvor, mutantů. Některý jsou rozmašírovaný tak, že prostě, když na ně kliknete F-kem, tak se vám napíše prostě, že hold, to nejde, že je absolutně v dezolátním stavu to tělo. Ale když přijdete k něčemu, co je třeba rozstřílený, tak nějak malinko, jenom tak pif, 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 tak z toho získáte docela hodně a rozhodně vám doporučuju, ne jako, že byste, když vidíte flaxu, tak pojď, oberu tě, takhle ne. Jako příležitostně, když máte čas, nebo se to prostě nudíte, tak si nazbírat takhle z nich to maso, různý ty končetiny a tyhle itemy z toho, protože se to dá docela slušně prodat u obchodníků. Třeba z takový chiméry, co jsem nazbíral, tak
nevím, co se tam všechno dá sezbírat, to jsem tak nějak nestudoval, ale vydělal jsem si 11 tisíc. Jenom za to, že jsem poškubal chiméru. Plus nějaký zbraně a to. Tak, to se dostáváme k další věcem. Jsou tady zbraně, zombíci používají většinou skorodované zbraně, takže ty jsou úplně v dezolátním stavu, ty třeba ani nechce sova na Skadovsku, nebo prostě tady Havajec v Janově. Ty prostě prodáte u buto Berda, nebo u těchto obchodníků, co prodávají potraviny a podobně. To vám všechno ukážu, pokusím se to všechno zmáknout v tomhle tom jednom díle a ukážu vám asi ty nejzákladnější věci, co mě na tom fakt jako baví a jako těch věcí je hromadu. Jako to, tohle bude kratoučký video, abych vás aspoň trošku seznámil, jak to vypadá a tak dále a tak dále. Já už jsem trošičku dál v postupu ve hře a tohleto video je takový jakoby svým způsobem návnada na to, abyste mi do komentářové sekce pod video napsali, jo, tenhle mod se mi líbí, zipáku natáčej ho. No a čím víc bude takhle na tom ohlasu, tak já se podle toho samozřejmě zařídím. Klasika, jak to funguje prostě, že jo. Nabídka, poptávka. Tak, asi tak by se to dalo zhrnout. No, takže já to nebudu tak nějak prodlužovat, protože času máme málo a tenhle mod rozhodně stojí za prezentaci. Takže vítejte v zóně. Ano. Člověk, mír. Stůl spriječe, he? Na výběr ze začátku úplně, když pustíte novou hru, tak máte na výběr ze tří frakcí. Jasný. Můžete být buď to standardní voják, pak můžete být takový medium voják, takový trošku těžko oděnec. No a pak můžete být sniper, jako to mám já. Jo? Samozřejmě máte různé ikonky a to. Dragon v tomhle dezolátním stavu, jeho oprava stojí momentálně 60 tisíc. Jenom pro porovnání, jo. Oprava tohohle obleku, který jsem si musel koupit, protože je absolutně nejlepší, momentálně nejlepší volba, kam jsem se reexeskeleton, s tím nemůžu do anomálí, tak jeho oprava momentálně stojí 40 tisíc. Jenom tak, jak je načatej. No, brokovnici nepočítám, to je za 45. A prostě máte tady různě takhle různé věci. A proč si říkáte, proč máš ten bordel na ty obrazovce? Utři si to hadrem. Ne, to není... Flaxa? To není bordel na mé obrazovce, to je... Jo, oni běhají tamhle. To je poškození toho obleku. Když si sundám oblek, tak klasický stalker. Ale potřebuji si ho nahodit, protože abych něco přežil. OK. Takže teď si musím naházet všechny artefakty zase do toho. Tak a takhle. Samozřejmě tohle je z Flaxy. To je normálně, když oškubete Flaxu, tak máte vlastně bok ty Flaxy. A to vám dává taky různý tyhle ty věcičky jako artefakty. To už je potom normální. Tak, máme tady nějaký pseudopsy. Jo, jsou upravený trošičku zledově, jak si můžete všimnout. A když k němu přijdu, tak tenhle už je vybraný. Tenhle, vidíte, budu mít z něj maso a část. No tak. Je asi 5 zvuků tohohle škrábání a řezání těch končetin. Je to absolutně luxusní. A každé zvířátko takhle můžete... Dalo by se říct voškuba. Když teda není v dezolátním stavu, což vidím, že tamhle ta Flaxa... Jo, ta je. Můžete si i nastavit v instalaci už se hrou, si můžete nastavit vlastně FOV Slider, což je vlastně vidění okolo vás FOV. Standardní FPSky by měly mít od 70 a vejš. Tady je to, tuším, že nejméně snad 40, nejsem si úplně jistý, to bych teď kecal, ale je to prostě asi do 120 nebo to. Což znamená, že kamera bude víc posunutá a uvidíte víc do strany. Tak, to asi vše k základu. Jinak prostě je tady i jiná munice, jinak to vypadá, je to opravdu pěkný. Hodně se mi to líbí. Tak, koukneme na to, tohle všichni znáte určitě. Tak se koukneme na tu Flaxu. Ta bude rozmašírovaná od toho asi. Máte upravený i zvuky jasně v anomálii a podobně. A já teď vidím, že jsem mírně pod radiací, což jsem si měl možná vzít prášky, který nemám. Ovšem, výborně. No tak dobrá, tak se stavíme ještě v tom Janově, já vám ukážu, co je tady všechno možný. Momentálně mám úkol, jenom že mám do těch protidokumenty do Jupiteru, ale to vůbec neřeším. Mutantů. Je to tak, jak to mělo být, jak to plánovali vývojáři na začátku. Že když dlouho nebude blowout, tak je mutantů opravdu hodně. Ale opravdu, prostě se množí jako krysy.
tady, co vidíte tu školku těch flax, to je ještě prd. Ale když jsem se blížil k anomálii pod Jupiterem, jak je tam ta chemická, no, tak tam se mi spawnulo, asi 20 metrů přede mnou se spawnulo asi 6 vampírů a hromadu pejsků, tarbíci, snorkové a všechen tenhle bordel. Wow, pejsek. Omluvte to sekání, za to nemůže... Prdele, proč jsi schoval tu zbraň? Za to nemůže to, za to nemůže... Fraps, ani můj počítač, ale bohužel ten engine to prostě moc nezvládá. Tak, momentálně jste viděli, jak se za mě snažil zautočit pes a jak se to trošku failnul, ale to nevadí. Mutanti. Mají trošičku, ne ubraný HPčka, ale jdou rozhodně snáhy zabít. Protože kdyby šli stejně rychle zabíjet, jako když jste to měli třeba na mistra v normálním stalkerovi, tak tady nepřežijete ani minutu. Říkám vám, že ze začátku máte prostě minimum věcí a máte takový onošený hadry, že když se kolem vás ochomejte jenom flaxa, tak začnete okamžitě krvácet a umřete. 100%. Jako ukládat je potřeba. Na každém rohu nejlépe, pokud víte, že to není bezpečné. Protože ze začátku jsem to tolikrát loadoval, jenom protože jsem něco posral. Chce to opravdu myslet, jak to províst, co oni mají za to, za schopnosti, a jít na to trošku vyčúraně. Chce to opravdu přemýšlet u tohohle, protože jako tohle... Jak u tohohle nebudete přemýšlet, tak to nedopadne dobře. Co ty chceš? Dobře, já jdu pryč. Další, dalo by se říct, výhod je tahle. Ano, můžete zde chodit zbraní. Pokud vás napadne takový blbý nápad tady do všech střílet, je to zbytečný, protože všichni mají God mode. OK, tady máme Havajce, který má u sebe tyto věci vlevo. Tohle to je box na artefakty, který když máte u sebe, tak do něj můžete vložit artefakt a tamhle nůžkama ho otevřete. Je to z toho důvodu, protože když máte u sebe artefakt, tak vám takhle bliká radiace a prostě logicky vám, protože to je ze zóny, že jo, je radiace jako kráva, tak když máte u sebe takhle v gíru, jako mám třeba tady ten detektor, máte ten artefakt takhle čistě v gíru, tak automaticky vám naběhne radiace, která vás takhle pomalinku zabíjí, jak vidíte. Samozřejmě se stupňuje, to je stejný, že jo. No, máme tady nějaký obleky a podobně, propambutanový láhve, kanistry s benzínem, plynové masky, vidíte. Pak jsou tady opravárenský sady. Třeba tady to koupíte, máte nějakou zbraň a není takhle poškozená jako třeba ten Dragunov, ale jo, mírně, nebo chcete vylepšit kadenci, prostě to trošičku upravit, vyčistit, jo, naolejovat, tak to samozřejmě jde. Tak. Co tady máme dál? Nože, nemáte automaticky u sebe pod jedničkou, ale musíte si ho koupit. To samý dalekohle, taky není pod pětkou. No, máme tady nějaký MOL systémy, takže to vám prostě zvyšuje, tady si o tom můžete přečíst. Hru máte možnost, aby mluvili rusky nebo anglicky a ještě něco tam je. A titulky a tyhle ty popisky jsou v angličtině. Pro někoho bohužel mě to vůbec nevadí. Jo, takže prostě je to zatím v angličtině, čeština na to snad ještě ani není, protože je to hrozně moc a než se to udělá, tak to. Příběh je úplně stejný, tam není co překládat, ale prostě tyhle věci a to. Můžete si určitě všimnout, že hraje rádio v pozadí, ano, to je tady hned nade mnou. No a máte tady právě tohle prodání toho masa a podobně. Pak můžete sníst blaca krguláš nebo pseudo dog na to. Samozřejmě je to jídlo, je to konzumní, ale když to sníte, tak se vám navýší radiace, jak vidíte, 177 mikrosievertů za sekundu. No, nejlepší asi tady ta konzerva, tak je pěkně drahá, 3000, jo. A opravdu musíte hodně přemýšlet, co nakupujete, co prodáváte. Takže já tady prodám, dejme tomu pitomý maso, jenom něco z flaxy, další maso, nějaký ohon, očička. 3000 dobrý, ne? Na to, že to najdete všude.
Já si myslím, že jo, prodám ještě vodku, na 4000, jo. Pokud se ptáte, co je tadyto, tak to jsou vlastně univerzální baterky, který vám pohání Noctovizor a hrozně další. Potom, když máte exoskeleton, tak ty termomotory, nebo ty motory prostě všeobecně. No a když máte, nejlepší jsou kupovat tyhle si baterky, na to kliknete pravým a dáte use a to vám nabije právě tadyto. Když najdete třeba někde nějaký rádio nebo to rozbitý, tak z něj můžete ty baterky vyndat, jsou to takový malý baterky, já vám je tady ukážu, když tady zrovna budou. Tady tyhle. No a ty vám dobijou třeba jenom takhle dvě čárky nebo čárku, jo. Tyhle si dobijí instantně skoro celý. Takže to se vyplatí. No, já jsem tady hodil pár věcí, co jsem tak nějak našel. Tohle je poškozená MP5 z Bohe. 6000 mám vydělaný. Za co? Za nic, jenom protože chodím pozorně. Jo, takže chcete opravdu přemýšlet, jak co prodat, jak co udělat. Co na mě koukáš, má pěkný oblek, kámo. A zavírat bude kdo? Привет, брат. No a je to prostě takový pěkný. Tak, vidíte, že mi po čase radiace zmizela, což je absolutně super, takže nemusíte ani za doktorem. Sorry, já věc vnímání. Pěkný, pěkný, pěkný. Služby. V общем, выкладывай. Služby tady zdravotníka. Ze začátku, než se to naučíte všechno používat a ovládat. No, jak děti přímo. Využijete hodně. Samozřejmě za své služby se nechá zaplatit taky, docela vlastně. Šťastlivá. Takže na to opatrně. Z radiací zatím se mi vyplatilo vždycky chodit. Zatím za lékařem. A choďte za ním v tu dobu, když nemáte proti radiaci ty antiradiační léky, které přetrvávají. Takové tady budete mít na monitoru, že máte vlastně ochranu proti radiaci a budete mít stále radiaci, tak musíte počkat, až vám ta radiace zmizí a až pak na čistou radiaci za lékař, zatím za lékařem a ten vás z toho vylíže. Takže toť asi k radiaci k začátku. Jinak mapa stále stejná. Je to trošičku pozměněný, ale stále stejný. Tohle jsem ještě nevyzkoušel. Jestli půjdu na ten most, tak jestli odcestuju opravdu za tonu, to nevím, jestli funguje, ale když to tam je na té mapě, tak by to asi fungovat mohlo. Takže asi tak nějak by to mohlo být. Tady už jsem snad všechno udělal. A ani na Skarovsku, ani tady mi zatím nepřišly odměny za to, že jsem pomohl. Tady mám právě jeden ten box s tím meat chunkem, který mám pro vědce, kde je přece v tom bunkru ten jeden chlapík, co chce to, meat chunk a ten koblížek. Jo, takže jako prostě nějak se to zvládá. Brokovnice, když je poškozená, tak jo, poškozená, to je furt stejný. Na tom se nic nemění, to hra no, neovlivňuje. Nicméně začíná nám noc. Noctovizor je taky mírně změněn, názorně ukážu. Jo, prostě je to takhle udělaný. A v tu dobu, když ho zapnete, tak už vám to ubírá šťávu právě kvůli tomu odběru těch. Doporučuji vám nepřetěžovat se, protože sprintovat budete tak 3 sekundy a jste bez výdrže. Záleží, jak moc jste přetížen, to je stále stejný. Takže jo, takže asi tak nějak. Baje očko by to mohlo být to nejdůležitější v té hře. Jinak jako atmosféra, absolutně awesome, zvuky jsou taky změněný. Jak zbraní, všechny zbraně jsou změněný zvukově. Například Vintores. Brokovnice. Jo, prostě. Změna je zná. Ani si nestěžu. Jsou tady přidané zbraně, je jich tady hodně, hodně je tady přidaných zbraní. A některý ani nemají animaci přebíjecí, některý je mají. Záleží, jak se zrovna těm lidem, co dělali ten mod, jak se jim zrovna chtělo makat na tom. A já si myslím, že to zvládli absolutně exkluzivně na tady to momentálně, v jaký verzi to je. Takže tuším, že verze 1.6.2, 1.6.0.2, ano, souhlasí. No, takže jako brutální, mod je samozřejmě stále updateován, je udržován po statické a optimální stránce, takže svým způsobem není si vůbec na co stěžovat.
Je to moc pěkně udělaný, hodně se mi to líbí. A je to prostě Stalker. Takhle kdyby vypadal Stalker, který jako takhle by, tak nějak jsme si ho představovali, aby vypadal. Takhle jsme si ho prostě přáli. No a někdo z hodných kluků udělali ten mod a prostě to takhle vypadá. Je to luxusní a hodně, hodně scary. Takže děsivé docela dost. Samozřejmě je zvýšená viditelnost, není to omezený vzdálenostně, takže viditelnost je jako docela dobrá. Akorát mě štve, že teď za šera přes tu rozbitou masku, načatou masku vůbec nic nevidím. No a jo, jsou tady flaxy, klasický mutanti a jo, snad, ty vole. Dvou mutantů, co jsem si všiml, že jsou změněný, tak právě teď na mě běží. A to je kočička. Ostoj milá kočička. Ta kočička je pěkně hnusná kočička. A pěkně mě sere ta kočička. To je asi tak nějak jeden z mutantů, který jsem si všiml, že jsou přidaný. Jinak nic víc snad není, nebo jsem se s ničím zatím nesetkal. Tarbíci, flaxa, pseudopsy, klasický dogí. A to další, to by mělo být stejný, nevšiml jsem si, že by byl nějak jako přidaný nový, krom teda kočičky, no. Další jsem nepotkal a doufám, že ani nepotkám, protože se jich docela bojím. Mám s nima ze začátku špatné zkušenosti a vůbec se mi to s nima nelíbilo. Tak. Vidíte, že ještě není ani noc a prostě už ten optovizor je nezbytnost. Takže jako žádná sranda s tím. Nicméně tady... Doufám, že nebudou ty zombíci, já jsem to tady minule vystřílel celý. Ale víte, jak je to ve Stalkerovi s tama. S mutantama a prostě všeobecně, co se spawnuje. Je to prostě vždycky všude. A vždycky se to naspawnuje tam, kde nepotřebujete. Což tady v Jupiteru platí dvojnásob, protože už tady... Jo, zombíci jsou tady. Protože shodou okolností, když jsem šel vlastně, jak je sektor B25, tuším, jak tam testuje, jak je tam pseudoobr, tak... to jak je tam ta anomálie a ten Poltergeist. Poltergeist je pohoda. No stress. Ale když na mě vykoukla chiméra a pak dva kontroléři, a asi 15 zombíků. Nebyl jsem potěšen. Ano, takže spawny mutantů a podobných verbiž je prostě změněná a spawnou se v dvojnásobném množství a někdy to není opravdu moc příjemný. Spíš to hodně překvapí a máte s tím docela starosti. Asi tak nějak. První váš nepřítel bude všechno. Dokovat si neseženete nějaký věci, hadry na sebe, tak je pro vás nebezpečný už jenom víc ze skladosku. Pak další věci, co pro vás bude určitě nebezpečný, ahoj kucí. Tak třeba zombíci ty zrovna ne, jak vidíte. Tak si můžete všimnout, už po mně střílej skrze, ani nevědě, že to, kde přesně jsem. Jsou upravený samozřejmě i smoke efekty, výšlehy ze zbraní a podobně. Samozřejmě zdi jsou průstřelné, takže vás to bude někdy srát. Lehni si. Lehni, lehni. Řekl jsem lehni. A zezadu po mně někdo střílí. Kdo pak to je? Co? No, necháme se překvapit časem. No, a je to prostě hodně dobrý, hodně dobrý, hodně dobrý. Já když už jsem tady, tak... Ty vole, vůbec nic nevidím před... Ty vole, do prd! Stalek! Jak vidíte, když máte poškozenou masku, nic hezkýho. Do prdele, jsem se normálně posral. Absolutně upřímně, jo. No, a někdy vám to dokáže pěkně... znepříjemnit život.
Takže když vidíte, že mám úplně poškozenou masku, tak opravdu je to peklo. A já se vám musím přiznat, já vůbec nic nevidím. Asi určitě vidíte na obrazovce, co vidím. Jo, venku to jde, ale nedej bože, jak se podívám dovnitř. Tak co, kde je to průchozí tady? A jestli je tady někde nějaký nepřítel, tak já vůbec nevidím. Takže si to savenu. Jo, samozřejmě není tady minimapa, nevíte, kolik vás je, jestli vás někdo vidí. Kolik jich je okolo vás. Je to prostě tak, jak to má být, jak se mi to líbí a tak, jak jsem si vždycky přál, aby Stalker byl. Takže já si tady mám tyhle dokumenty. Tak. Splněno. Teď si počkám, až za mnou přiběhnou tady ty kucí. Vlezem si pod ten. Pod stůl Because Weekend. A jestli tam někdo půjde, tak já vůbec nevidím. Už jdou. Velice zábavné, když nic nevidím. Sakra, si musím opravit ten oblek. Občas, když se leknu, tak doufám, že vás moc nevystraším, ale když nic nevidíte proti takhle ve tmě, já to mám zapnutý noktovizor, upozorňuji, tak je to docela blbý. Takže já vidím jedině proti světu, což je docela špatný. A kluci za mnou moc nechtějí chodit, koukám. Mám granáty, nemám granáty, výborně. No. Mohl bych vám odprezentovat, bych vám mohl, když odsaď uteču a nebudu se o nic zajímat. Za jak dlouho mě zabijou? Asi za takovouhle chvíli mě zabijou, jo? Jo, abyste věděli. Spuste si to již tak zpátky a zkuste sledovat HPčka, jak mi šli rychle dolů, jo? Jenom tak... Just say. Takže jako... Jo, je to zajímavý. No takže já se odsaď pokusím nějak dostat, nějakým záhadným způsobem, což bude docela... docela zábava. Slezu do balé, stalker, teper ty trup! To víš, jo. No, takže si počkáme, až si sem za mnou někdo přijde. Takže já ven vylíz, tak jsem mrtvej na místě. Až to leze. Doufám. Nejlepší je, že já prostě jsem nalepený na monitoru, abych viděl aspoň trochu přes tu masku. Takže jako vy, co to máte prostě jenom tak na videu, tak z toho máte asi ještě větší hovno než já, nejsem si jistý. A jako můžu vám říct, že nic příjemného. Ty vole, už jsou tady. No, takže... Vítejte ve Stalkeru a... Moc zábavný to není, co? Když nic nevidíte. Pro někoho možná, jo? Ale pro mě vůbec, protože já jsem ho teď zabil absolutně jenom protože jsem viděl půlku jeho těla mezi dveřmi. Tak, ty se blíže, hezky pomaličku. Jestli hodí granát, tak mě přesto zeď zabijou. Jo, je to zábavné. Do jistých okamžiků. Říkej, že měl makarovat, jo. Mohl bych se podívat, jestli neměl třeba granát. To bych s nima docela vyběh. Já se do ty metoly podívám a zabijou mě. No, granát neměl. A byl to žoldák. OK. No, zprava někdo jde. Už vytáhnu. Absolutně nevím, kam střílím, prostě jenom tak náhodně. Jo, je mrtvej. Vidím zdechlinu. Jo, brokovnice bude vaše velká kamarádka v takovýchhle situacích. Jo, jo.
zprava by měly jít jenom dva, takže já to savenu. A... zkusím nějakým záhadným způsobem utíct. O, neříkej, že se... Ty pičo! Dobře. Jako pokus dobrý, pokus to byl dobrý, jednou jsem trefil. Vidíte, jo, prostě není to sranda, jo, musíte prostě přemýšlet u toho. A když nemáte takhle vybavení, jako třeba já, nejste připraveni granátama, jo, hold, to není taková sranda. A nejvíc, co mě štve, no, už je trošku líp vidět, no. Ono při každém loadování je to trošku jiný. Takže někdy třeba vidíte už líp. Ten jde třeba ze zad už. Vidíte, že prostě tady už zase nejsou. Ale vidíte, že už mi tam šel, jo, naproti. Teď je tam pod ním druhej. A oni trošku kluci přemýšlejí, jak to udělají. Takže F5. Jo, prostě musíte... si s tím prostě takhle vyhrát, asi takhle vám to řeknu. O, výborně. Shodou náhod jsem narazil přímo na Führera, takže... nějaký informace pro něj mám. Tohle to vemu, to sebe moc dobře prodat. Vidíte, že toho nejhoršího jsem se teď tak nějak zbavil. A když přijdu dolů, tak na mě vyskočí zombíci a bude to ještě zábavnější. Tak, tak, tak. A pryč. No. Už po mě střílej. A věřte, že se fakt umějí trefit, když chtějí. To jsou zombíci. Tak ty se netrefí. Dobrý. Zapomněl jsem zmínit, že krom zombíků. O, tamta střelba se mi nelíbí, tak co bych si vzal? To jsme si energy drink, ne? Samozřejmě takhle, když se chcete napít, tak je taková animace. To samý, když se berete léky, to samý, když si dáváte třeba... já nevím... jídlo, pití, tak vždycky máte takovouhle animaci. A jo. It's fun. Rozhodně to doporučuji všem, kteří hráli Stalkera v normálu. Wow. Dobře, tak tomu se asi vyhnem trošku. To se mi fakt moc nechce. Kteří hráli Stalkera v normálu a Stalker je stále baví, tak jako mě. A prostě jako zpestření úžasný, je to super. Ten mod je úžasný. Dali si na tom dost záležet, hlavně velkou práci do toho, dali úsilí, čas. A já ho rozhodně oceňuji. Protože jo, je to prostě... awesome. Jedním slovem prostě, jo. Takže, kdo máte Stalkera? Tak, a chcete tenhle mod, tak si napište do Google Stalker Call of Pripyat Misery Mod Download. Nebudu vám dávat odkaz, protože bych tím vlastně porušil... YouTube s licenci a prostě nechci přijít po prachy. Takže rozhodně si to najděte. Misery se to píše, máte to tady v menu, je to velký napsaný, klidně si to stopněte, najděte si to, přečtěte si o tom více, já rozhodně jsem neřekl všechno, co je změněno. Nejdřív si asi přečtěte, co všechno můžete od toho očekávat. Tohle jsou takové základní věci, co jsem chtěl v tomhle díle stihnout a tenhle díl jsem natočil jenom kvůli tomu, abych zjistil, abyste mi mohli do komentářové sekce pod video napsat: zipáku, mod mě zaujal, je to super, natáčej to. Natáčej od začátku Stalkera, ať víme, jak se chovat a podobně, prostě, ne videonávod, ale tak nějak, jak to hraju já, jak přežít a tak dále. Příběh už je na vás, ale chci vás trošku do toho modu zasvětit, jo? A uvidíte sami. Takže... to záleží na vás, napište do komentářů, ano, chci Misery Mod sérii. To vám stačí proto, abych já se mohl přečíst komentáře a zjistit, kdo všechno má zájem o to, aby jsem nahrával Stalker. Je to sice už třetí série ze Stalkera, někoho to může nudit, já to chápu,
Ale Misery mod, ten to zase zpestří. Takže jo, proč ne? Tak jo, já to tady ukončím, prodám věci, zbavím se všech těch sajrajtů, sraček a já se budu těšit teda u nějakého dalšího videa. Doufám, že v blízké budoucnosti, někdy příště. A vy se mějte, děkuji za podporu a čau čau.